poděkovat i Martin Litter. Martine, já jsem zadýchaná, je to tvoje. Tak, moc děkuji. V první řadě chci poděkovat vám, rodičům, že máte tu trpělivost, jak časovou, tak finanční, tak psychickou, protože sami víte, jak je to náročné. Určitě vidíte, že tuhle masu bych nemohl zvládat sám. Proto sem ke mně pozvu všechny, kteří mě pomáhají trénovat, takže pojďte dopředu. Bára, druhá Bára, Monika, Markéta, Eva, Lenka, doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. Pojďte mi dopředu. Kde pak máme druhou Báru? Kde pak máme Barču? Vidíte ji někde? Schovaná. Tak, výborně. Tak, tady vidíte skoro celý náš tým, protože v letošním roce, tohle máme vlastně hlavní trenérky. Ty většinou znáte, ale protože nás opravdu už je skoro 170. Takže už jsme povolali z řad tanečníků pomocníky, takže pozvu Viktorku, to je naše první maškorka. A zároveň s těmi nejmenšími s přípravkou nám pomáhá naše babi Eva, taky všichni říkáme. Takže všem těmto moc děkuji za spolupráci, protože je to náročné. Moc času strávíme tím, aby jsme našli muziku, sestříhali muziku, vymysleli. A to učení už je jenom taková perlička, protože sami jste museli vidět, jaká je to potom nádhera, když ty děti už zvládají jednoduché pohyby. A ono i když nezvládají, tak to vypadá u nich nádherně. A potom v tom dospělém věku, tam už je to potom super. Takže jí moc děkuju. A v neposlední řadě naší moderátorce Kátě, že se uvolila. A v podstatě se stává takovým naším maskotem. Takže jí moc děkujeme. Ode mě je to všechno. Ještě jednou velké díky a budu se na vás těšit. Ať už na táboře s někým, anebo v září na trénincích. Dámy a pánové, tímto ale nekončíme, budeme děkovat dál a to právě tobě, Martine, protože tu máme skupiny, jako je třeba hvězdičky a ještě období, takže prosím tě, máš mikrofon, můžeš Martine říct, co máte na srdci. Milý Martine, milá Leničko, milá Markétko, za všechno vám moc děkujeme a těšíme se na příští rok. A teď všichni, máme vás rádi!